Přátelé, já už jsem tady skoro něco rozbalil, ale teď jsem si říkal, že byste to mohli vidět. Takže bude to takový trošku unboxing, ale chtěl bych vám ukázat to, co jsem si koupil, protože někteří se ptáte vlastně, že byste chtěli nějaký rady vlastně, co mít za příslušenství a co mít za přístroje, osciloskopy a tak dále, nebo co já používám prostě, takže koupil jsem si teďka nový přístroj, osciloskop, Autoskop 4. Je to dealer na Slovensku a může samozřejmě prodávat i do České republiky. Rozhodl jsem se pro tento produkt proto, protože na svoji cenu je opravdu výborný. Takže je relativně levný, vychází zhruba na 1500 euro a je to celá sada. Kromě proudových kleští, ty jsem si dokoupil. Jo, ale to už jsou víceméně drobný. Takže to, když to přepočítáte, tak to vyjde na nějakých 35 tisíc nebo takového něco. Takže není to zas tak moc, 35. Jo, jsou osciloskopy, které jsou skoro stejné a stojí třeba 80-90. Takže pojďme se na to podívat. Tak přišlo to DPDčkem. Takže otevírám. A já to dám asi na zem. To bude lepší. Tak. Takže takhle to vypadá. USBčko. No. Možná, že je kvalitní, nevím. Ale vypadá to, že jo. Že to má tady nějaký vrstvy. Stínění je moc důležitý pro USB, protože dlouhý USBčko, špatně stíněný USBčko už přenáší špatně ty data. A osciloskop může kecat, může špatně vzorkovat a tak podobně. Takže to je docela dobré vědět. Tak, co tady máme? Začnu tím základním. A to je samotný osciloskop, takže já ho tady vytáhnu. Takže tak, můžeme ho ještě trošku rozpárat. Tak už to párám a koukám, že to je i v takovém tom držáku. Ten držák se velmi hodí, protože já jsem takovým tím zastáncem testů na dílně a na to je ideální takovýhle rám, který vlastně je uspůsobený k tomu, aby se to zavěsilo na kapotu. Takže k tomu jsou tady ještě takovýhle věcičky, to se musí sestavit a je z toho potom i ten držák na tu kapotu. A jsou tomu i takové jako držáčky na kabely, takže potom to ukážu v akci samozřejmě na autě. Takže se z toho stává takový ten klasický motor tester, jak se kdysi dělalo. Jestli si vzpomínáte, že prostě se to přivezlo k tomu motoru a teďka se tam prostě měřilo a všechno bylo na držáčcích, tak to je přesně ono. A mně se to líbí, protože jak se vracím k těm testům komponentů přímo na dílně, stacionární testy, tak tohle je přesně ono, co potřebuju. Takže rám, zavěsit, kabely, který taky visej a měří se, dělají se testy komponentů. Takže ten Autoskop 4 takhle vypadá. Jo, má takhle vstupy. Má tady vstupy i na zapalování, takže tady už je přímo integrovaný, v tom je integrovaný ten DIS adaptér na měření zapalování, takže sem už rovnou dáváme ty kapacitní kleště. A když už jsme u nich, tak je tady jenom vytáhnu. Takže kapacitní kleště jsou zde, jsou v rámci toho balíku celého tady. Tady jsou všechny možné kabely. Kapacitní kleště jsou docela maličké, takže velmi, velmi zdařilé, takže tam, kde je málo místa, ideální. Pak mám tady potom kapacitní kleště přímo na přiložení na cívku, to je v té standardní sadě, jo. Takže jsou to tyhle ty kabely, jsou tady klasický kabely univerzální, já jsem si k tomu přikoupil ještě dvě, abych měl čtyři. Abych měl vlastně jakoby z toho 4 kanál plus další měření, takže z takovýhle klasický kabely. U toho Autoskopu 4 jsou, už nejsou BNC, ale už jsou to tyhle ten 3-pin, jo. No a co je vlastně v té ceně, a to je velmi
dobré, jsou tlakové sondy a další příslušenství. Takže když to tady rozbalím, tak tady vidíte podtlakovou sondu, myslím, že až do 2,5 bar, takže i na plnící tlaky a tak dále, na pulzace a tak. Potom je tady ještě velká tlaková sonda na měření komprese a různých dalších tlaků, paliva a tak podobně. I s takovým nástavcem se mi to podaří vyndat jednou rukou, jo, takhle. Takže to je tlakovka s nějakým malým nástavcem, je tady i velký nástavec, což je dobré. Samozřejmě závit místo svíčky. Kdybych chtěl měřit diesely, tak tam už bych musel použít jiný nástavce, třeba na žavící svíčky, z kompresiometru třeba a tak podobně. Co tady je taky celé jako roztomilý teda, je falešná zapalovací svíčka, aby se mohl venku ji takhle napojit. Je to vlastně k těm té tlakové sondě, takže když dám místo svíčky tlakovku, tak tady prostě ten kabel, aby mě jen tak nevisel na zdařbuch do vzduchu a chudák cívka musela vyvíjet maximální napětí, tak se to tady zkratovává de facto jakoby přes tu cívku, přes tu svíčku. No, tady různý příslušenství k měření a tak, jako nějaký jako svícení k tomu a tak, zajímavá věc. Jsou tady nějaký sondičky už základní, napichovací, tady jsou ty ničitelé těch kabelů, takže za každou cenu se dostanete na signál, ale zničíte kabel. No a tady co to je, ani nevím, nějaký klasický kabely. A co jsem si k tomu teda přikoupil, jsou tyhle proudové kleště. Přátelé, ty jsou výborný, protože mají skvělý rozsahy a nestojí ani moc. Podívejte se, první rozsah je do 100 Ampér, a druhý do 600 a ten rozsah do 100 Ampér tady má převod 10 mV 1 Ampéra. Takže krásný převod pro měření třeba i těch menších proudů. A pak je tady do 600, takže na měření komprese. I když u dieslu tam je i 1000, ale jenom ten maximální pik, takže ten zase tak úplně nepotřebuji přesně vědět. A je to 1:1000, 1 mV 1 Ampéra. Jo, jednak u tohle je jednak u stem, takže ideální věc. Samozřejmě ještě nejlepší k tomu mít nějaký malý proudový kleště. Ty k tomu taky prodávají, ale ty už jsem já měl, takže to už teďka neřeším. Takže pěkná sada, už se těším, až tím budu měřit. Ale pozor, nesmím se do toho zamilovat, protože pak bych měřil úplně všechno a zbytečně. Však to znáte, vy, kteří už máte něco za sebou jako já. Nezamilovat se, nezbláznit se. Používat to rozumně, když už není zbytí. Jinak, přátelé, nemyslete si, že budu pořád měřit s osciloskopem, že na to budu dělat fůru školení, na to bude jedno školení, testy komponentů pomocí osciloskopu, to je TK1, to nás ještě čeká. Ale hlavní důraz je na bezosciloskopické metody, ale tohle jsem si koupil proto, abych uměl porovnat nejlevnější osciloskop Hantec 1008C a tento Mercedes mezi Trabanty, jak se říká, Autoscope 4. Budu mít i samozřejmě MT Pro, takže jednou udělám jednu velkou porovnávačku. Takže, ale kdy, neslibuju, jo? Ale někdy bude určitě. Primárně měřím s Hantecem 1008C za pár tisíc korun a k tomu budu porovnávat, když bude čas, tenhle osciloskop. Takže máte se na co těšit. Diagnostice zdar.